Já vás zdravím, přátelé našeho nábytku. Dnes bychom vám chtěli ukázat 5 nejprodávanějších sedacích souprav. Jedna z nich je například tato, jmenuje se Laco a je to malá sedačka do malých bytů se všema funkcema, levý roh, pravý roh. Druhou z nich je sedací souprava Sofy, je velmi oblíbená hlavně pro pevný a vysoký opěr. Třetí z nich je Rose, a to proto, že má spoustu funkcí a velmi krásné viditelné švy. Čtvrtou z nich je sedací souprava Ela, má pevné široké sedáky a hlavně polohovací opěrky. A kdybyste chtěli vědět, kterou mám doma já, tak je to sedací souprava Denny a výborný pevný sedák. Je to módní sedačka s dřevěným masivním rámem v několika odstínech. Velmi jsem si oblíbil vysoký opěrák pro moji výšku. Rádi vám všechno ukážeme v naší prodejně v Břeclavi.